Vítejte na konzervativním kempu Společnosti pro obranu svobody projevu. Jmenuji se Vlastimil Veselý a s Gabrielou Sedláčkovou a dalšími kolegy se dnes a zítra budeme snažit uspokojit vaše očekávání, i když nevíme vůbec, jaká jsou. Tak na to dobře dopadne. My jsme si vědomi určité troufalosti, se kterou se pustíme do této akce. Dobře víme, že existuje několik organizací konzervativních, které na té scéně působí déle než my, a tak jsme čekali nějaký čas, jestli se někdo třeba jiný neujme organizace setkání, kde by se propojili ty různé konzervativní proudy, skupiny a politici různých stran. A já jsem asi 2 roky tady se Zbyňkem Pastrem jsme debatovali takové ideje s lidmi tady mezi vámi, jak by to mohlo fungovat. Nakonec jsme se teda v létě s Gabrielou rozhodli, že nebudeme déle čekat, že do toho půjdeme sami, že ten správný čas, že budeme prostě do rizika na vlastní pěst a třeba se nás tady sejde nějak, jak jsme si říkali, 60 lidí. No tak je vás tady dneska registrováno asi 115, přičemž další asi 20 na čekací listině nemohla být uspokojená, protože hotel už je teda plný ve smyslu ubytovacích kapacit, sál taky není nafukovací a vlastně náš marketing zářijový ani neproběhl, protože bylo i prodáno koncem srpna. Tak to nás samozřejmě těší a taky nás to zavazuje a doufejme, že to nepokazíme, až byste aspoň část vašich očekávání mohli si naplnit a snad se třeba společně domluvit na pokračování. V příštím roce ve větším počtu vám uvidíme. Z určitého pohledu mně to ale přijde logické, že to dělá Společnost pro obranu svobody projevu, protože omezování svobody slova se vlastně dnes děje nejčastěji právě v těch tématech, kde se střetávají konzervativci a klasičtí liberálové, řekněme, na té jedné straně, a progresivisté a ti woke liberálové na té druhé straně. Čili není to pravolevý střed primárně, je to tento střed. A ty témata si sami uhodnete. Je to migrace, je to otázka rodiny, ale i třeba geopolitika, energetika, nebo prostě hodnotové ukotvení toho státu. Takzvaní liberálové, v uvozovkách zdůrazňuji, dneska ovládají vlastně v Česku v podstatě všechny instituce. Mají 2 komory parlamentu, mají prezidenta, mají většinu na ústavním soudě, ovládají jasnou většinu médií a neziskovek, mnohé školy a dokonce i obchodní korporace. Takže ten tlak na konzervativce a snahy o jejich umlčování my vlastně v SOSPu sledujeme už 4. rokem z první ruky. A ta cenzura na digitálních platformách, to vlastně už je dneska zcela zřejmé, že se jedná o nástroj politického boje jednoho tábora proti druhému. A jak ukázali Twitter Files a nedávný dopis Marka Zuckerberga a jeho přiznání, že i Facebook tak jako filtroval informace, děje se tak často na požadavek vlád a jejich bezpečnostních služeb. Já jsem si před asi 6 lety povídal v Brně s jedním vzdělaným konzervativcem z akademické sféry a on mě docela zaskočil takovým skeptickým až pesimistickým pohledem, kdy mě říkal něco ve smyslu, my to nemůžeme vlastně vyhrát. My ten nástup, tu dominanci toho liberalismu můžeme jenom zbržďovat, zadržovat a zpomalovat. Tak naštěstí, myslím, ty poslední léta ukázaly, že volební výsledky po některých zemích ukazují trošku optimističtější pohled, ať už to bereme od vítězství Trumpa v roce 2016, přes opakovaná vítězství Viktora Orbána, vládu Meloniové v Itálii, teďka vlastně Geert Wilders v Holandsku, a pokračující porážky progresivistů na Slovensku, ve Francii,
lety nedávno v Rakousku ukazují, že ta cesta je, že to jde a že není nutné neustále ustupovat té liberální agendě a neustále vlastně ukazovat ten defetismus, který často konzervativci v poslední době vykazovali. Jo, samozřejmě ten konzervatismus by měl být jiný, o tom tady asi budou pánové hovořit a asi zvlášť Andrej Duhan ze své knihy něco vybere. Ten konzervatismus, který má ty úspěchy v některých zemích, je lidovější. Není to ten pouhý akademický. Je lidovější a chcete-li populističtější. Ten nejsilnější kopanec, který jsem jako dostal, abych se konečně rozhoupal a udělal tady tento kemp, jsem vlastně zažil v dubnu na konferenci National Conservatism v Bruselu. To je taková ta konferencička, kde se nám bruselští starostové pokoušeli to zrušit a pomocí policie nás tam ohradit. A pak vlastně v květnu na CPECu v Budapešti, ale vlastně už i loni na podzim tady u kolegy Marka Nováka v Bratislavě na jejich konzervativním summitě. Už tě vidím. Prostě ta energie, která tady na těch akcích příští z těch lidí, ať už to jsou speaksy nebo lidi v publiku, to momentum toho národního konzervatismu, který se v celé Evropě vlastně zdvíhá na troskách té zkrachované liberální ideologie, ty rozhovory, které nám člověk prostě vedl s těmi nadšenými mladými třeba republikány ze Spojených států a otázky, které jsem dostával na českou realitu, tak to všechno jaksi mě vedlo k tomu, že jsem si řekl, už je asi zralý čas a tak jsme se do toho s Gabrielou pustili a myslím, že vy dneska můžete i nám dát nějaký feedback k tomu, jestli si myslíte, že už opravdu pro vás nastává správný čas na formování propojené konzervativní protiváhy té liberální dominanci. Takže dnešek bude takovým testem, jo? Jestli ta naše scéna už je natolik života schopná, že už se dokáže propojit, dát si bokem případné osobní animozity, které určitě existují, a vytvářet prostě nějaké nestranické nebo nadstranické struktury, které mohou tomu liberálnímu pochodu institucemi čelit, nebo v tom lepším případě ho dokonce tam nahradit pochodem vlastním. Proto jsme sem pozvali zástupce vlastně všech hlavních proudů konzervativních skupin, komunit, i zástupce těch politických stran, které podle nás mají nějaké silné konzervativní křídlo. A jsem moc rád, že vlastně všichni přijali a jsou tu mezi námi. Takže už na závěr, co nás dneska čeká, budou to tři bloky po dvou hodinách, které jsou od sebe odděleny obědem a velkou přestávkou. Každý ten blok má dva panely po hodině a postupně se bude věnovat vlastně šesti tématům. Bude to, řekněme, téma konzervativních hodnot a vůbec pozice českého konzervatismu, pánové už tady sedí, pak to bude téma geopolitiky a řekněme pozice České republiky v novém světě, který se nám mění před očima, dále ekonomika, energetika, migrace a rodina. To je těch šest témat. Každý panel má svého moderátora a má tři panelisty, které jsme poprosili, aby vám nabídli svůj pohled, svoji vizi, tří konkrétních kroků, tří priorit, které podle nich by měla začít realizovat příští, doufejme, že konzervativní vláda. A ty kroky nemusí být nutně takové ty ideální, jak bychom si asi všichni přáli, by to bylo, ale pokud možno realistické, prosaditelné, splnitelné v tom příštím volebním období. Tak, důležitá poznámka. Stejně jako ta liberální scéna není úplně homogenní, tak myslím si, že ani my jako nemáme na všechno stejné názory. A i dneska v panelu uvidíte, že konzervativci se budou mezi sebou jako přít, doufujeme, že kultivovaně, třeba v otázkách zahraniční politiky, ale i třeba ekonomické politiky.
A tak vás prosím o toleranci, o důstojnost, abychom ukázali, že dokážeme i my být tolerantní k jiným názorům, že to nechceme jenom po druhých. A vyslechli si pokud možno různé recepty, jak tu současnou společenskou a ekonomickou krizi v České republice řešit. Na závěr chci ještě říct takovou jednu tezi, už ti dám vrci slovo, tezi, kterou jsem poprvé vyslovil v květnu, kdy jsme končili tu naši konferenci o svobodě slova a jsem tam poslouchal ty někdy jako takové pesimistické komentáře. My jsme asi měli vzkázat tomu mediálnímu světu, že my nejsme antisystém. My nejsme žádná pseudokonzervativní subverze, jak to tam líčil nějaký seminář ve sněmovně s účastí pana Koudelky a pana Foltína. My tady bráníme normální svět, přirozený řád a kontinuitu. Pokud tady někdo se dá nazvat antisystémem, tak je to ten druhý tábor progresivistů, který chce zavádět věci jako dotační socialismus, náhradu obyvatelstva masovou migrací, umlčování většiny a takovéto záležitosti. Takže toto, prosím vás, vzkazujme i těm médiím, i té druhé straně. Pokud se někdo manipulovat slovem antisystém, tak je to ta druhá strana. Tak a zakončím to asi tím, že připomenu, že máme dneska 12. října. A to je, jsem se dozvěděl, den samizdatu. Sněmovna, ne, nedávno to schválila sněmovna, den samizdatu máme dneska, takže my jsme si sami zdali konzervativní kemp, bez grantů, jo, bez dotací. Naše společnost prostě funguje už čtvrtým rokem bez jediné koruny podpory od státu. A doufám, že si tady každý najdete toho svého speakera, to svoje téma, které vás zajímá nejvíc. Já jenom předešlu, že by se k nám měl připojit na odpolední bloku obědě zvláštní host, takové překvapení, které pak bude, nebo ne to překvapení, ale ten pán bude komentovat jeden z panelů ze své zkušenosti, což by asi nás všechny mělo zajímat. Nebude to plukovník Foltín, takže vy jste se někteří rádi na něho těšili, ne, tak to nebude, ale on to možná má odposlechy, takže on nemusí osobně chodit. Tak uvidíme, to ještě bude. Přátelé, já doufám, že to užijete, jak dneska, tak i zítra, ti, kteří zůstáváte. Doufáme, že nám tady nevybombarduje pan slavný režisér nějaký a že se večer u dobrého vína pak střetneme a budeme ještě ty vize tady naznačené dále rozpracovávat. Takže já vám děkuji za pozornost, přeji vám příjemný dnešní zážitek a předám ještě slovo kolegyni Gabriele Sedláčkové, provozní manažerce naší společnosti, aby vám řekla pár takových praktických ještě organizačních věcí. Jménem Společnosti pro obranu svobody projevu a celého týmu, který nám pomáhal, i včetně dobrovolníků, takže děkuju. A já vždycky mám po takové hezké jako ideologicko-filozofickém úvodu na starosty organizační pokyny, tak jsem přemýšlela, čím bych to jako zpestřila a chtěla jsem se naučit, jak dělají letušky v letadle, že bych vám tady jako organizační pokyny ukázala těmi gesty a pak mi došlo, že v jedné ruce budu držet mikrofon a že to nezvládnu a že by nás ještě někdo obvinil z nějakých gest, které tady můžeme provozovat. Takže já vám opravdu řeknu nutně organizační pokyny. Ještě možná předtím, já jsem se tak trošku vrátila na svou vysokou do doby, kdy jsem studovala pedagogickou fakultu, protože jak už Vlasta říkal, tak my jsme očekávali 60 lidí, nebo respektive na ty jsme si pomýšleli. My jsme doufali, že až 60 lidí se nám přihlásí, když s tím vyjdeme. 60 lidí bylo přihlášeno asi během 2 dní, což je pro mě neuvěřitelná zpráva a jde vidět, že v tomto je díra na trhu, že je poptávka po těch konzervativních hodnotách. A já vám děkuju všem za to, že jste tady. A tento hotel je koncipován pro 60 lidí. Je nás tady ovšem 115 a taky podle toho to malinko vypadá, takže já se vám předem tak nějak omlouvám za takovou trošku, já tomu říkám spartianskou organizaci, ale stejně jako spartští vojáci se zapsali do dějin historie, já věřím, že se do ní zapíšeme i my. Ale pojďme se vrátit úplně na začátek, pojďme se vrátit k tomu, jak to tady bude probíhat. Vlastně pokaždé,
když domluví ti jednotliví speakři a budou mít přibližně nějakých pár minut na tu svou úvodní řeč, tak bude probíhat nějakým způsobem diskuze. A ta diskuze samozřejmě budeme rádi, když se do ní budete zapojovat i vy. Tam to budeme muset dělat takovým tím klasickým způsobem, že se budete hlásit, tady se budou vyvolávat a naše kolegyně za vámi bude chodit s mikrofonem. Já vás jenom chci upozornit na jednu zásadní věc, která je podle mého důležitá, a to tu, že vždycky po té úvodní řeči těch jednotlivých speakerů se vypne kamera, která nás tady celou dobu natáčí. Poprosím klidně moderátory, aby klidně na to vždycky upozornili, abyste měli, řekněme, psychicky takový ten pocit, můžete tu říct opravdu cokoliv. Jsme tu za Společnost pro obranu svobody projevu a vaše svoboda slova by tady měla být neomezená. Jak už teda Vlasta předesílal, my nějak neumíme ovlivnit, jestli nás tady někdo neodposlouchává, ale určitě to nikam nebudeme dávat ven. A vlastně ty záběry jakýchkoliv vašich dotazů tak ven nepůjdou. V 11.45 nás čeká pauza na oběd, ten oběd se týká nás, vás všech. Kdo z vás si nenapsal, jaký oběd chce, tak ten dostává automaticky řízek. Tady možná jen takový jako vtípek, je tady asi 115 lidí a je objednáno přes 80 řízků. Myslela jsem, že guláš a risotto bude na tom líp, ale zdaleka ne. Takže jak říká Václav Klaus, že ano, že řízek je pravicové konzervativní jídlo, tak asi na tom něco bude. Ale my máme telecí, ano, tak to je ještě víc konzervativní. Takže ještě jednou moc si to užijte, no a já už teď předávám slovo těm nejdůležitějším, a to našim speakerům, kteří nám budou představovat nejenom konzervativní hodnoty. Dobrý den, dobré ráno. Já se jmenuji Ladislav Jakl a mojí rolí je dělat moderátora prvního z panelů. To je náročné poslání, že všichni ještě spíme, ale třeba se nám budou zdát hezké věci. Já dobře vím, co obnáší role moderátora. To je prostě člověk, který podává mikrofon. Ale když už ho první držím já, tak to samozřejmě zneužiji. Právě tady začíná akce, která má svůj podtitul nebo téma Konzervativní kontrarevoluce. Vlastně je to oxymoron, protimluv, už v názvu samotném, protože skoro nic není vzdálenějšího konzervativnímu přístupu ke světu a k životu než nějaké převraty. A existuje mnoho alibistických přístupů, jak si sami sobě obhájit práci s tímto termínem a s tímto myšlením. A jeden z nich je ten, že ano, víme, konzervativec má chránit a hájit a bránit, co chráněno a bráněno být má. Ale problémem se stane, když to, co má být chráněno, se najednou ocitne pod vysokým nánosem nečistot, špíny, současného progresivního světa. A my najednou úplně přesně nevíme, co máme chránit. Jestli to, co máme pod nohama, ty naplaveniny, anebo to, co je pod těmi naplaveninami. To, co má pro nás tu skutečnou hodnotu. A jestli je to druhé, tak nám nezbývá, než vzít lopaty, krumpáče, zbíječky, nebo třeba motorové pily. A skrz tyhle nánosy, ke kterým došlo před našima očima v posledních letech a desetiletích, se dostat zpátky zase k tomu, co chráněno být má a čeho my si ceníme, čeho si vážíme a co milujeme. Tak takhle bychom si mohli eventuálně vysvětlit nebo obhájit
celé to zastřešení naší akce. A když držím ten mikrofon, dovolte mi, abych fakt velice srdečně a hluboce vyjádřil poklonu SOSP za několikaletou činnost na poli, které se ukázalo být obrovsky důležité. Víte, přiznejme si, my jsme si nemysleli ještě před 20 lety, že téma svobody slova bude jedním z nejdůležitějších, kterým se budeme zabývat. My jsme mysleli, že to je okrajové téma, že občas do té svobody slova někdo brutálně vleze hloupě, nešikovně, nešetrně, ale že ji veme institucionálně, společensky někdo útokem a zpochybní její principy, její základy, to si přiznejme, to jsme většina z nás asi nečekali. A proto je třeba poděkovat každému, kdo tenhle boj za svobodu slova vede. Některé věci se vnějšímu pozorovateli zdají být samozřejmé, ale když se podíváme blíže na jejich soustavnou práci, tak víme, co zatím je ohromného úsilí, které je nějak cílevědomé, které je nějak soustavné a věřím, že i že k něčemu vede a povede. Od pořadatelů jsem dostal takové zadání, abych řečníkům, jistě to dostali i písemně přímo od pořadatelů, ale abych jim tady kladl na srdce, že by se kromě nějaké intelektuální debaty, kterých máme všichni málo, že jo, kromě nějaké intelektuální debaty, aby se pokusili dát svoji verzi odpovědi na leninovskou otázku, što dělat. To vlastně neřekl první Lenin. A to znamená, co by navrhli oni jako soubor opatření, to je taky dobrý termín, pro chvíle, kdyby bylo možno něco prakticky udělat, změnit, zavést, realizovat. Ono to samozřejmě zní donkichotsky, zní to jako takové řečnické cvičení hypotetické, zní to jako dělení kůže medvěda, který ještě běhá po lese, ale chápejme to tak, že se musíme od něčeho konkrétního opřít, abychom se měli o čem bavit. Protože to, že většina z nás i velká část veřejnosti cítí, že je absolutně nutná zásadní změna, tak té změně přesto nedochází a ani není na obzoru, protože chybí společenská shoda na tom, co je příčinou dnešního průšvihu a co má být tím řešením. V tomto smyslu se nenalézáme někde v roce 1991, kdy se debatovalo o niancích ekonomické, společenské a politické transformace. Skoro se nacházíme někdy v roce 64, kdy se debatovalo o tom, že teda ty soudruzi to dělají nějak špatně, ten komunismus, a že by ho měli dělat nějaký lepší soudruzi a dělat to nějak líp. A já věřím, že tato debata může přispět k tomu, aby nejdříve my jsme došli k nějaké míře společenské shody o tom, co je příčinou problému, a že řešením není například zlepšení přerozdělování, které je teď špatně a někdo ho vymyslí líp, ale řešením je jedině zásadní, hluboká systémová změna. A věřím, že skvělá sestava řečníků i za tímto stolem, i v těch dalších panelech nám k tomu pomůže. A teď k tomu hlavnímu, dovolte, abych představil panelisty, kteří tu sedí se mnou. Sedí tu se mnou Zbyněk Paser. Pan Zbyněk Paser si přál, abych ho představil jako podnikatele a investora. Ještě bych mohl dodat to něžné slovo kapitalista. Hmm.
Michal Semín, s kterým jsem komunikoval o tom, jak má být představen, tak mi napsal několik stránek svých zásluh, z čehož jsem zjistil, že kromě požáru v obecním seníku založil úplně všechno. Například Občanský institut, akci Dost, nyní aktuálně Svatopluk, a že je publicistou, vydavatelem časopisu Tedeum a živým účastníkem společenské debaty poslední desetiletí. Pan Andrej Duhan je tematicky zaměřen vůbec nejblíž a nejkonkrétněji k tématu, kvůli kterému jsme sem sešli, neboť je autorem knihy přímo s explicitním názvem Konzervativní revoluce a spolutvůrcem podcastu Notorické konzervy. Takže si myslím, že u něj jsme na správné adrese. A já Andrejovi teď rovnou předám slovo, jak to je s tou konzervativní revolucí. Děkuji za představení a dobrý den. Název toho našeho panelu, jestli jsem to vyrozuměl, se jmenuje Dlouhý pochod institucemi a jestli je čas na konzervativní kontrarevoluci tady. Takže já spíš než o konzervativních hodnotách, jak tady zmiňoval Vlasta, budu mluvit právě o těch institucích, o významu těch institucí. A protože mi připadá, že ne úplně se to na té naší straně docenují ty instituce. Jak tady zmiňoval Vlasta, instituce jsou prakticky jakákoliv lidská organizace, není to jenom stát a jeho úřady, ale jsou to prostě média, neziskovky, univerzity, mezinárodní organizace, v podstatě cokoliv. Instituce nejsou, nikdy nebyly hodnotově neutrální, to je chiméra, to je něco, co ostatním namlouvají liberálové, aby si mohli v klidu upevňovat tu institucionální dominanci, vždycky budou odrážet nějakou hodnotovou soustavu, morálku a budou to prosazovat buď to aktivně, nebo se tomu budou podřizovat, s čímž de facto to prosazují. Například v červnu, když je Pride Month, tak se všechny velké korporace zavinou do vlajek Prideu. Jo, zase to tomu duchu doby odpovídá. V každém případě moc a vliv a schopnost dlouhodobě nějak na tu společnost projektovat prostě leží v institucích. Bývaly časy na západě, kdy těm institucím dominovali konzervativci a ty instituce odrážely konzervativní hodnoty. Dnes se dá celkem jistě říct, že instituce ovládají liberálové a celou tu, řekněme, institucionální infrastrukturu západu a celkem bezskrupulózně je využívají k prosazování svých zájmů a šíření, řekněme, nějaký levicově liberální progresivistický ideologie. Ty instituce fungují v synergii, vzájemně se podporují vlastní autoritu. Například, myslím, že to tady právě padlo, Bidenova administrativa za covidu cenzurovala prostřednictvím sociálních sítí. Když v Izraeli Netanyahu chystal justiční reformu a levice kolem toho začala šílet, tak ratingové agentury oznámily, že sníží rating Izraele. ČES, polostátní firma, podepíše duhový memorandum, kde se přihlásí k diverzitě a tedy, aby si nezhoršila svůj ESG rating. V rozhlase neustále promlouvá o imigraci příslušníci nebo členové vlastně pro imigračních neziskovek, kteří přímo jsou na té imigraci zainteresovaní. A když už je nějaká instituce, která by se dala nazvat konzervativní, tak vybral její značný tlak, aby tu instituci zadupali. Jo, když Musk koupil Twitter, tak čel koordinovanému tlaku, aby přišel o inzerenty. U nás dehonestační kampaň vůči Alianci za rodinu neustále. Nebo
zase u nás. Máme nějaký konzervativní média a tak nadační fond nezávislé žurnalistiky vymyslí nějaký rating, kde shodou okolností vedou zase ty progresivistické média na čele s deníkem N. Takže funguje to v provázanosti. Je vlastně jenom jediná instituce, kterou ty liberálové neovládají trvalé, a to je demokraticky zvolená vláda. I na to jsou teda připraveni za posledních, dejme tomu 30 let, se podařilo jim moc a vliv těch demokratických vlád do značné míry vyprázdnit přenosem pravomocí na mezinárodní organizace, posilováním role soudů a dalších prostě nevolených institucí, které vesměs ovládají. A to do té míry, že oni vlastně ty volby úplně tak nepotřebují vyhrávat. Oni si tu svoji agendu jsou schopní pohlídat a protlačit i bez toho. A je to vlastně pro ně, řekněme, takový příjemný bonus. A právě v rámci této, řekněme, institucionální dominance liberální je ta demokraticky zvolená vláda a stát, vláda národního státu, vlastně jediná opravdu silná vlivná instituce, kterou mají konzervativci na dosah, protože ještě teda stále máme tu demokracii a ta společenská většina se přiklání tím naším směrem, nemá to zastoupení v těch elitních patrech společnosti a hledá ho. A právě ten stát může být protiváha všem těm liberálním institucím. Samozřejmě, když už se ty konzervativci dostanou k té moci, tak pak by se neměli bát použít celý té váhy a síly exekutivní, legislativní, byrokratický moci státu. Neměli by se nechat svázat, řekněme, nějakou ideovou předpojatostí vůči státu. A za mě byly tady zmíněny ty doporučení. Já myslím, že je potřeba začít u jako kompletního institucionálního převzetí, tak jak se to stalo třeba v Maďarsku za Orbána, anebo jak to chystá Trump v Americe, dosadit svoje lidi do všech institucí, kam ten stát dosáhne, a tedy náležitě to použít. Druhá věc, použít tu sílu státu k podpoře těch nestátních konzervativních institucí a organizací tak, aby tady ta scéna byla saturovaná i pro případ, že ty konzervativci zase prohrajou volby. Lapidárně řečeno, je potřeba prostě odstřihnout tu progresivistickou partu a napojit tu naší. Je to vlastně jako primitivní boj o moc, ale moc jaksi se přichyluje k tomu, kdo je jí ochoten použít. Poslední věc a jako ilustrace toho, co jsem tady říkal, jsou veřejnoprávní média. Česká televize, předpokládám, bo co tak vnímám na té naší scéně, je takovej ten, jo, když se dostaneme k moci, pojďme to zprivatizovat. A to mě nedává smysl, jo. Za prvý, kdo to zprivatizuje? Je dost možný, že to bude třeba nějaká parta investorů kolem deníku N, nebo nějaká zahraniční skupina, vezmou tu značku a ještě přitvrdí v tom, co dělají. Ty instituce, asi ne tady v sále, ale požívají velkou důvěru. Rozhlas poslouchá, já nevím, milion, nebo stanice rozhlas poslouchá milion a půl lidí dohromady. Mají dosah, mají vliv, mají důvěryhodnost, takže mnohem větší smysl dává ty instituce opět vymést, rozbourat tu ideovou uniformitu, která tam panuje, a nemluvím jenom o tom nejvyšším vedení, já jsem jako opravdu editoři, redaktoři, moderátoři, který až na opravdu čestné výjimky sdílejí jeden světonázor. A že spíš prostě tu instituci vzít a využít ji, náš
v náš prospěch. Jo? Představte si, že rozhlas nebude od rána do večera bunovat proti dezinformacím a šířit klimatickou hysterii, že představte si Českou televizi bez Václava Moravce, představte si, že prezidentskou debatu bude moderovat tady Martina Kociánová, nebo že k novému školskému kurikulu pozvou třeba Janu Jochovou a nepozvou ji tam za tím účelem, aby ji tam zdemonizovali, udělali z ní satana. Že myslím si, že to jde, děje se to v jiných zemích a neměli bychom se nechávat vazovat, řekněme, takovýma standardníma ideovejma poučkama, co mají dělat konzervativci, co nemá dělat pravice a ty instituce opravdu využívat. Ten náskok, nebo to, co my musíme dohánět, je opravdu velký a je potřeba použít prostě všechny prostředky. Děkuju. V tom jeho slově mě zaujaly dvě věci. Myslím si, že dobře je tady padlo, že mezi ony instituce musíme počítat i silné korporátní hráče na trhu, kteří sami aktivně hrají progresivistickou hru. Na druhou stranu je možná dobré se zamyslet nad tím, jak to vzniklo a proč to dělají. Pokud by privátní subjekt byl veden pouze utilitárními svými potřebami, tak cokoliv, co by dělal proti svýmu prvotnímu zájmu, to znamená uspokojit zákazníka, by ho stálo náklady navíc. Prostě hladit psa proti srsti stojí víc než po srsti. A proč to tedy dělají? Protože erár je do těchto institucí hluboce prosáklý všemožnými regulacemi a má až tam chapadla, které mohou významně změnit prosperitu nebo neprosperitu těch firem a tudíž paradoxně pro ně často je výhodné udělat nějaké netržní, protitržní opatření, protože na tom vydělají tím, že na ně dopadne měkčí regulace nebo nějaká dotace. Co se týče tématu těch státních neboli veřejnoprávních médií, já si myslím, že je dobrá myšlenka, aby nevysílali to, co vysílají, a vysílali něco lepšího. A fakt je, že mi to připadá podobné přání, jako aby kobyla snášela vejce. Ale určitě si o tom ještě popovídáme. Michal Semín, co nám poví k tomuto tématu, taky nám nabídne konkrétní řešení. Děkuju především tady Vlastovi, Gabče, všem z SOSP za pozvání, velmi si ho vážím. To setkání je opravdu unikátní pohledem do sálu, jednak tady rád vidím tolik sympatických tváří, řadu přátel, kamarádů. Je zajímavé, kolika z nás, zcela nezávisle na sobě vytanula ta představa, tady to říkal Vlasta, že Honza Zahradil, jak režisér Hřebejk přelétává se svým bombardérem z Karlových Varů nad Samechov. Jo. Aby si nemusel zas postesknout na další nevyuženou příležitosti. Takže dobře, tak já se budu držet zadání, které jsem od vás ty dostal. To znělo, navrhněte a vysvětlete tři prioritní kroky, které byste doporučovali příští konzervativní vládě jako realistický recept k nápravě současného stavu. Vím, že mám 7 minut, budu hrozně jako rychlý a případně něco, pak třeba nějakou myšlenku rozvedeme v té diskuzi potom. Mě ale ještě před závorkou vlastně zaujal ten výraz v příští konzervativní vládě. Já si totiž nějak úplně nevybavuju, jaká byla ta předchozí. Přestože tu byly vlády, které se nějak blížily, možná tomu vymezení konzervativní, vždycky si dávali pozor na to, aby předtím bylo liberálně konzervativní. Jo? Takže taky se těším na situaci, kdy tu bude jednou autenticky konzervativní vláda, ale žádné té předchozí nevím.
Ale až se jednou probudím do dne, kdy u nás bude jmenována tedy skutečně konzervativní vláda, tak udělám tedy tyto tři věci. Ale nejprve vám řeknu, co udělám je sám za sebe. Jo? Já, tak nejprve se štípnu do ucha, jestli ještě nespím. Pak asi zavolám již zmíněnému Foltýnovi, jestli to není dezinformace. No a když to bude pravda, no tak si zavolám do Kremlu pro další instrukce, že jo? Ne, ale tak teď vážně. Myslím si, že aby mohla konzervativní vláda konzervativně vládnout, tak to bude vyžadovat rozvolnění těch našich vazeb na nadnárodní struktury řízení. Já si myslím, že každý, kdo teď sledoval třeba i projev Viktora Orbána v Evropském parlamentu, tu čočku, kterou pak dostával, že jo, od svých oponentů, tak je zřejmé, že prostě s konzervativním programem to v Evropské unii drhne. A ten, ten důvod je zřejmý. On totiž celý ten systém evropské integrace je postaven právě na tom, že těm členským státům jsou odnímány ty kompetence, přesouvají se do centra a organizace tohoto typu ze své podstaty nemůže být konzervativní, ale může být liberálně progresivistická a taky je. Ale jinak je to oxymoron, představa konzervativní centralizované Evropské unie, kde vládne Evropská komise, která ani vlastně vládnout nemá, že jo, na základě jaksi i těch smluv, které Evropskou unii ustavují. Takže si myslím, že je zapotřebí hledat s národními konzervativci v jiných zemích způsoby, jak vlastně ty rozhodovací procesy decentralizovat, kam až to jde, ty rozhodovací mechanismy. A pokud by to se ukázalo, že to je neproveditelné, tak se snažit o, jak si zcela vědomě a řízeně, o její demontáž. Tím nemyslím volání po odchodu z Evropské unie, to já osobně považuji za jako nepraktické, za víceméně výstřel jako do tmy, ale o to se připravovat na situaci, která může nastat, já si myslím, že nastane, a to bude dost možná neřízený chaos ve chvíli, kdy prostě ten papiňák bouchne. A na tenhle okamžik je třeba se opravdu pečlivě připravovat, abychom nebyli zaskočeni právě tím vzniklým chaosem, protože do toho vákua okamžitě někdo vstoupí a začne nám ordinovat to, jak vlastně, jaké bude naše budoucí postavení v rámci nějakého nového uspořádání. Proto si myslím, že je nejvyšší čas teď, a byla by to první povinnost takové konzervativní vlády, aby začala promýšlet a připravovat ideový a praktický základy nejen pro naší národní existenci, ale i pro nějaký typ středoevropského souručenství, středoevropské užší spolupráce. Tím nemyslím jenom země V4, ale i Rakousko, některé země Balkánu a podobně. Tak, abychom mohli jako tento nový geopolitický celek úspěšně vzdorovat jak těm úpadkovým procesům na západě, tak i těm imperiálním představám z východu. Aby tady vzniklo něco svébytného středoevropského. Tak to je první výzva, kterou bych, nebo první podnět té konzervativní vládě. Druhý podnět by se týkal taky vlastně jakéhosi tedy tunelování, můžeme říct, té státní suverenity a demokracie, která není torpédována teda jenom jakoby zvenčí, Bruselem nebo těmi různými instrumenty globálního vládnutí, ale i zevnitř prostřednictvím takzvaného třetího sektoru. To jsou ty politické neziskovky, které jsou většinou financovány ze zahraničí. Takže tady máme vlastně, přichází zhora určitá nařízení, ale pak je tady ten tlak jakoby z dola. A ta progresivistická agenda, ať už ta zelená, nebo duhová, nebo jaká, tak proniká vlastně touto cestou pod tlakem těch neziskovek do veřejného života a státní správy. A určuje agendu jednotlivých ministerstev, že jo, rady pro lidská práva při úřadu
vlády a podobně. Takže a pochopil, ta domácí konzervativní reakce v defenzivě je znevýhodněna, že má na rozdíl právě od těchto od té progresivistické úderky minimum prostředků. Čili myslím si, že konzervativní vláda by si měla posvítit právě na tento třetí sektor a měla by přijmout zákon, tak jak je to ve Spojených státech, v Izraeli, v Rusku, jak se o to pokouší teď taky gruzínská vláda, která by znemožňovala nastolování této agendy vlastně prostřednictvím cizích nebo agentů cizích zemí do toho veřejného politického života naší země. A to nikoli selektivně, jednostranně, třeba ve vztahu k Rusku nebo k Číně, když si nevím o tom, že by tady jako působily nějaké ruské neziskovky a tak, ale samozřejmě týká se to i zemí našich spojenců, toho Atlantického impéria. Celá ta mašinérie liberálně progresivistická by tím byla zásadně ochromena, že bez norských fondů, bez peněz nadace OSF, peněz EU, zahraničních ambasád, ta úderka ztratila na síle. Takže to je bod číslo 2. A ještě mi dovolte tedy tu třetí, ten třetí podnět, třetí výzvu. A ta s tím vlastně s tou druhou docela souvisí, protože to prostředí, ve kterém ta úderka vlastně působí asi nejškodlivěji, protože dlouhodobě a tak trochu mimo naší pozornost, je oblast školství. To já považuji za jako klíčové bitevní pole. Protože to je základní formativní instituce, která ovlivňuje vytváření postojů, hodnot, orientace ve světě, interpretaci událostí, společenských jevů. A myslím si, že je až skoro zločinem těch nominálně pravicových vlád předchozích, že vždycky ten rezort školství svěřili vlastně těm progresivistům. Vzpomeňme si na to Polánkovy vlády a co všechno provedli na ministerstvu školství lidé jako Kuchtová, Bursík a všichni ti zelení, kterým se podařilo tam vytvořit tu obrovskou chobotnici z tolika chapadly, která vlastně saje z toho státního rozpočtu a zároveň tomu ministerstvu určuje tu agendu ve všech těch oblastech, jako je multikulturalismus, LGBT a další témata. A když se třeba minister Dobeš tehdy pokusil o to, že by aspoň jedno, dvě chapadla nějak usekl, tak bylo po něm. Aktuálně zase bez většího zájmu veřejnosti se teď připravují vlastně revize rámcových vzdělávacích plánů. Je to vlastně hluboká školská reforma, která má potenciál zničit poslední vlastně zbytky klasického vzdělanostního školství v naší zemi. Mění se cíle školství, to už není to vzdělání, znalosti, jsou to kompetence, vznikají nová průřezová témata. Ta míra indoktrinace, která se chystá od příštího školního roku, kdy se to má začít zavádět experimentálně od roku 2027 vlastně povinně ve všech školách, to je naprostý návrat před rok 89, pokud jde o tu indoktrinační agendu ve školství. Takže si myslím, že konzervativní vláda, pokud bychom nějakou měli, to má okamžitě zastavit. Což není žádný problém, protože toto není, to je v podstatě jenom, když vezmeme v potaz, jak vážné důsledky to pro společnost má, tak on je to v zásadě jenom předpis ministerstva školství, nic víc. O tom ani vlastně nemusí jednat vláda a ministerstvo školství tady prosadí takovouto zničující reformu. Takže vláda by, myslím, měla toto zrušit a my jsme ve spolku Svatopluk dali dohromady nejen pracovní skupinu, ale teď vyšla knížka, kterou jsem editoval, Vzdělání versus indoktrinace zprava i zleva. Teď minulý týden to šlo na stánky knihkupectví, tak to je takový trošku manuál, jak se vrátit k tomu klasickému školství a pozorňuje to na všechna ta nebezpečí spojená právě s tou připravovanou školskou reformou. Takže tolik na úvod za mě. Děkuju.
ve své řeči správně upozornil na to, že společenské změny jsou nerealizovatelné bez vlivu v institucích, ve kterých vliv momentálně nemáme, a co je všechno třeba udělat, abychom ho získali. Michal tady upozornil na ten akcent mezinárodní, zahraničně politický a implicitně vyslovil otázku, kterou by možná v dalších minutách a hodinách mohl někdo posunout dál. Co vlastně je změnitelné tady u nás a tady teď hned? A co musíme řešit jedině se změnou míry naší suverenity a vazeb na mezinárodní kontext? No, budeme si povídat dál, zatímco Andrej udělal ty inženýrské sítě, Michal položil základovou desku, tak pan Zbyněk Paser, to je stavitel, tak ten nám na tom teď postaví dům. Za 32 let v biznisu při všech interakcích se státní správou jsem vždycky očekával to špatné, dostal jsem většinou něco výrazně horšího než v těch nejhorších představách. Jo. V jakýmkoliv legislativním procesu, který jsme se kdy snažili nějakým způsobem prostě připomínkovat. A, takže ode mě nečekejte jako od někoho, kdo je z biznisu, doporučení vůči vládě, protože já jsem vůči státní struktuře jako konzervativec a priorně jaksi skeptický. A, naopak, biznis mě naučil, že pokud potřebujete někde s něčím pomoct, tak prostě začít musíte u sebe, u svého vlastního ramene. Konzervatismus je směr, který by měl postupovat pomalu, růst ze spod. Jo? Tohle, o čem se tady doposavat bavíme, to je v podstatě nějaká změna jako zhora, jako co zařídí stát. Jo? Tohle je styl uvažování, který z mýho úhlu pohledu sluší spíš progresivistům a liberálům než konzervativcům. Takže já vám s dovolením zkusím nastínit úplně jiný rámec a jiný měřítko. Než to nastíníš, já se hrozně omlouvám, ale není tady v sále náhodou lékař, prosím? Jako lékař nemyslím judr, ale mudr. Není. Jste... Co potřebujete? Tam potřebuji venku paní, hledá doktora Nutně. Tak doufejme, že to dobře dopadne. Všechno... Tři kroky. Já ty tři kroky ale nebudu směřovat vůči státu, jako spíš vůči nám, každému jednomu z nás. Tím prvním z nich je financování, udržitelnost financování. Na konzervativní straně politického spektra vzniká v posledních letech celá řada subjektů, některý mají pěčí život, jiný bojují o přežití. Všechny jednotlivce, osobnosti i subjekty spojuje nedostatek financování a nedostatek přístupu do médií. To já pokládám za základní stavební kameny vzniku udržitelné a jaksi více prvkové konzervativní scény v Čechách. Dám vám příklad, který vychází z toho, co tady zaznělo ze strany mých předřečníků. Byl tady jmenován Nadační fond pro nezávislou žurnalistiku a Deník N. Všichni asi víte, co je spojuje, ale možná nevíte, že je spojuje ještě jedna nadstavba, který se říká Prague Business Club. Já jsem členem Prague Business Clubu, tuším od roku 1993 nebo 1994. Moc dobře si pamatuju tenhle klub, když prostě jenom spojoval podnikatele a prostě tam chodili zajímavé osobnosti, politici, prostě se s nima diskutovalo. Dřív nebo později z někoho, a já nevím koho, nemám o tom žádné informace, napadlo, že tohle by mohla být dost dobrá indoktrinační platforma, pokud bychom těm klukům a holkám, kteří mají opravdu čas jenom na podnikání a svoji rodinu, vodili ty správné hosty a předkládali ta správná témata. Takže když přijdete do Prague Business Clubu dneska, tak už když stoupáte po těch schodech nahoru, tak tam vidíte ty správné progresivně liberální osobnosti, které jim tam chodí většinou přednášet, až na úplné výjimky. No a když s těma lidma mluvíte dneska, tak pokud 10 let budete do českých multimilionářů a miliardářů rvát progresivní agendu, no tak ono jim v těch hlavách, světe div se, zůstane.
Takže když pak jdete vedle do místnosti do doutníkového klubu v Prague Business klubu, tak zjistíte, jste obklopeni lidma, kteří vám hrdě vyprávějí o svých mediálních projektech, do kterých cpou stovky milionů korun na progresivní scéně. Takže ti chytřejší z vás už asi tušejí, o čem chci mluvit dneska. Já si myslím, že důvod, proč mě sem Vlasta dneska pozval, je jakási moje idea, kterou jsem postupem často dala dohromady, ale zdráhám se jí začít realizovat z časových důvodů. A to je konzervativní podnikatelský klub v České republice, který na tom samém začátku může spojovat lidi, kteří už si prostě tu svoji stranu barikády vybrali. Ale nedělejme si, přátelé, iluze. Většina lidí v biznisu prostě nemá čas zaujímat buchví jak složité a sofistikované politické postoje. Oni prostě řeší přežití, financování, daně, regulaci, nedostatek lidí, trhy, energie. Myslím si, že je prostor pro konzervativní biznisový klub. Ale nemyslím to tak, že ty lidi by se tam měli scházet a pouze diskutovat. Mám v hlavě ideu, která by znamenala, že pod tímto klubem relativně rychle by měla vzniknout jakási nadace, jakási správní rada. Po těch lidech by neměly být chtěny nějaké zásadní jednorázové finanční prostředky, ale měly by se stanovit třeba 3, 5, 10letý plány, kdy ta firma řekne, OK, tak já bych teď do něčeho mohla dát třeba 20 milionů korun, ale pojďme se bavit o tom, že dám 300 tisíc každý rok, ale upíšu se k tomu na 10 let. A že každý rok ta naše nadace vypíše projekty, v podstatě nejnadějnější nový mediální projekt, nejnadějnější osobnost. A ta získá grant, který nebude jednorázový, ale bude třeba 3letý, 5letý, prostě udržitelný. Kam tím mířím? V první řadě tím mířím primárně do médií. Protože hned potom, co se dají dohromady finance, tak je potřeba podchytit média. Já se na to nekoukám zhora, já samozřejmě rozumím těm úvahám o jaksi konzervativní kontrarevoluci v médiích, ale tady bych jenom předeslal, že si můžete dobře všimnout, jaký rozdíl je, když děláte konzervativní kontrarevoluci v médiích a vidíte, jak na základě tohoto procesu je zacházeno s Maďarskem. A vy, kteří víte, co se teď děje v polských médiích, tak jako vidíte, že když se to děje po srsti, tak se v podstatě jako neděje vůbec nic, jako Evropa mlčí. Jo, a myslím, že kdybychom my tenhle ten maďarský proces pustili tady v Čechách, tak to byste teda viděli cirkus ze strany Evropské komise. To bychom jako zjistili, co všechno neplníme a na který všechny fondy najednou nemáme nárok. Takže já se na to dívám ze spoda. Pojďme si ty konzervativní média budovat prostě tak, že budeme finančně, udržitelně, dlouhodobě podporovat konzervativními podnikatelskými penězi. Já vám řeknu jeden příklad. Když se bavíte s většinou lidí z biznisu, tak každý z nich má nějaký marketingový oddělení. Každý z nich tam má nějakého mladého chlapíka nebo slečnu, která před koncem roku při vytváření rozpočtu prostě se snaží prosadit svůj zájem a řekne, já bych letos, pane řediteli, chtěla 5, 7, 10 milionů korun, z čehož nějakou část tvoří media buying. Ten člověk může uvažovat podobně, jako my všichni tady v sále, ale máte pocit, že svoje uvažování propisuje do toho, kolik ta jeho slečna v rámci media buyingu, jaký share dá do konzervativních médií, do liberálních, tak takhle nepřemýšlí skoro žádný podnikatel, málo kdo, to vám můžu potvrdit. Takže se s těma lidma bavíte, tak oni jsou strašně překvapení, že by vlastně mohl existovat určitý klíč, aby si na jejich peníze nesáhla progresivní média. A pokud vám to přijde příliš drsný nebo přitažený za vlas, jak vás můžu ubezpečit, že na progresivní straně to přesně takhle funguje. Protože většina takzvaných media buyerů tenhle ten bias, tohleto zkreslení prostě má. To znamená, že za nima přijde korporát nebo firma, tak mi řeknou, ne, tak jako do deníku to, hele, to bychom vám fakt jako důrazně nedoporučovali, jo. To prostě není dobrý způsob, kam dávat peníze, to samý parlamentní listy, řada dalších. Jo. Takže oni se o ten defunding poměrně úspěšně snaží, proč my neděláme to samý, proč to neděláme aspoň s těma soukromýma penězma, ale o tom je s těma lidma potřeba se někde bavit a to někde je ten konzervativní podnikatelský klub. Takže jedna z těch nadstaveb, o kterých už jsem hovořil, je nadace. Jo, nadace, která prostě bude hledat ty nové osobnosti na konzervativní scéně, společenský, mediální, budoucí politiky.
Další důležitou věcí je analytická skupina. Já si myslím, že tady v Čechách poměrně chybí nějaký udržitelný financování analytických skupin lidí, kteří provádějí kvalitní editorskou, analytickou a překladatelskou práci u celé řady konzervativních kvalitních zdrojů, které dneska v zahraničí jsou. Ale prostě dneska se o tom dozvíte typicky na profilu Lucky Sulovský, Pavla Šika a pár dalších lidí, ale takhle to nejde. Takže jeden z těch mých nápadů je, že v rámci toho podnikatelského klubu by měl vzniknout, tím už se dostávám jak se od toho financování do médií, jakýsi hub. Jo, já nevolám potom, aby prostě tady nějaký miliardář koupil celostátní deník a utopil do toho šílený peníze, který už nikdy neuvidí, protože ten osud médií je, jaký je, těch velkých a papírových. To, po čem volám, je, aby někdo vytvořil Media Hub. Něco podobného, jako má Seznam, něco podobného, jako má Google, jako má celá řada dalších platform. To znamená, že vy si po vlastně otevření svého vyhledávače můžete jak v mobilu nebo v počítači nakonfigurovat zpravodajský feed. A my víme, že tyhle ty feedy mají taky, jak už jsem říkal, budu se asi opakovat, výrazné progresivistické zkreslení. Jo, vy si tam můžete říct, že chcete víc věcí z automotiv, že chcete víc věcí z kultury, ale vždycky je dostanete s progresivistickým zkreslením. Takže to, o čem se bavím, není nové médium, to je v podstatě jakýsi ediční systém, který vlastně do toho feedu zahrnuje převážně konzervativní česká zahraniční média. Tohle to není drahá věc. A teď se spojuje to financování médií s tím feedem, protože pokud u takovéhoto systému, jakéhosi hubu, rovnou uděláte malou skupinu lidí, kteří budou prodávat inzerci, tak máte vlastně ten převodník, o kterém jsem předtím hovořil. To znamená, ty peníze od těch konzervativních podnikatelů se přes tenhle ten hub dostávají převážně, nebo aspoň ve větší míře, těm konzervativním médiím. Já vím, že to zní možná jaksi nedostatečně vzletně, ale já jsem prostě zvyklý, že všechno začíná u peněz a u jejich udržitelnosti. To znamená, podnikatelský klub je celá řada lidí, kteří přemýšlejí prostě jako já, Standa Bernard a celá řada dalších, ale je většina podnikatelů, která takto nepřemýšlí a myslím, že s těma lidma se dá pracovat. Že se jim prostě dá vysvětlovat, že tohle jsou hodnoty a témata, jak se o kterých stojí za to mluvit a který stojí za to bránit. Včera, když jsme tady měli nějakou neformální debatu, tak jak vás dámy zvali na dnešek na neformální debatu, nevím, jestli vám to mám doporučit, my jsme debatovali se do půlnoci a někteří jsme dost unavení. Ale tam právě zaznělo to, že řada podnikatelů prostě se nekouká na ten horizont 20 let, že se koukají na to, jak si co vydělám dneska, co už v té kapse mám. Já nevím, co by na to řekl pan Bernard, ale já teda tohle musím absolutně odmítnout. Jo, protože my jsme v biznesu 32 let a pokud to děláte dostatečně dlouho a ty svoje hmotné potřeby saturujete už dávno, tak prostě začnete koukat dál. Začnete koukat na to, co necháte vlastně tím dětem, protože to není otázka plné peněženky, to je otázka toho, prostě jestli vůbec budou mít nějaké svobody. Jo, a tomuhle většina podnikatelů rozumí moc dobře. Jo, jenom prostě na to nemají dostatek času, protože mají dostatek jiných problémů, které má je stát zatěžuje. A ten třetí krok, to není ani krok, to je přece logický východisko. Pokud máte dostatek pravidelných financí, pokud máte média, která jsou schopní vás bránit a dávat vám prostor, tak máte ty základní kameny na to, aby mohly vznikat a být udržené nové politické subjekty a nové osobnosti. V tom současném matrixu mediálním českým vidíte, co se děje pokaždý, když vznikne, když se vyloupne nová osobnost, typicky Filip Turek. Ten shitstorm, který prostě přišel, byl jaksi očekávatelný. Protože pokud je ten mediální mix nastavený takhle, jak je, tak to, že sociální sítě poskytují jiný obraz, vás vlastně nezachrání, protože vy dostanete od těch institucionálních médií takovou čočku, že už prostě vám nikdo ani nepodá ruku. Tohle je potřeba změnit. Takže se omlouvám, jsem byl takový přízemní, to je za mě. Děkuji.